Čau, tady Filip a Radek, podcast Víno od Bodláku a dneska se budeme bavit o Malbeku a dřevěných a barikových sudech. Pozvání do dnešního dílu přijal Štěpán Maňák, který se jako jediný zabývá odrudou Malbek v České republice a je taky specialistou na dřevěný a barikový sudy. Tak děkujeme, že jste dorazil. Děkuji za pozvání. A já bych ještě k tomu dodal, že Štěpán Maňák pochází z krásné malebné obce Žádovice, se slovácké podoblasti kousíček od Kyjova. A já bych touto cestou chtěl začít s malinko a poprosit Štěpána, aby nám představil slováckou podoblast Žádovice, protože hodně se hovoří vždy o Pálavě, o takovém tom centru vinařství a malinko zapomínáme na krásná místa, která jsou v, této oblasti. Takže Štěpáne, poprosím tě, jestli bys nám představil Žádovice, tvoje vinařství, kioskou podoblast a tato, tuto krásnou malebnou oblast. Jo, jo, budu se snažit. Takže mezi Kijovem a Bzencem směrem na Uherské hradiště, na takové, prostě jsou tam takové malé dědinky, všichni mají mezi 300 až 700 obyvatelí, je jich tam asi 12 těch dědinek a jmenuje se to takový ten ta oblast pod Protože za námi od severu se vzpínají takové hory, pohoří, chřibí. Myslím si, že bychom chtěli více přiblížit tuto krásnou krajinu Žádovickou a Kyjovskou. Tak pane, trošku nám vypíchni, proč by měli lidé vážit tu delší trasu z Pálavy k vám? Přece jenom ty krásné jižní svahy toho pohoří chřibů, je velice pěkný, jsou to tam smíšené lesy, sprašová, vápená půda, tím pádem velice vhodné pro vinice, krásně osluněný. Je, jsme trošku v dešťovém stínu, takže velice málo nám tam prší, tak je tam spíš vždycky, když už všady ještě je zataženou, nás ještě krásně svítí slunko ale e, přece jenom je to takový kopcovitější terén, takže nejsme tak populární pro ty cyklisty. Leda pro ty náročnější, kteří e, opravdu jdou za sportem. Tak oni teď nově jsou v modě elektrokola, to víme, takže si myslím, že se rádi na elektrokolech a jak jsi říkal, ty, že jste tam ve straškom stínu, tak by to mohlo být i o červených vínech. Řekni nám něco Vlastně k tomu, jak, jak, jaké odrodové složení je v tvé, v tvé kolekci. Uh. Byl jsem jeden z prvních, kdo začal asi před 20 rokama tam vysazovat takové ty netypické odrůdy. Začal jsem Merlotem. Ten byl, když jsem ho vysadil, tak se na mě pomalí všichni staří vinaři vrhli, co blázním s nějakýma jižanskýma odrůdama a co to dělám a byl jsem pomalý na pranýří. A dneska Merlot je třeba nejvysazovanější odrůda. Teď jsme na to navázali a zkusili jsme další takovou raritu, jmenuje se ta odrůda Malbec. A to už jsme teda dorazili všechny ostatní celkem dost, ale už to máme pět let a ten Malbec, Malbecu se daří. Já bych do dovysvětlil ten Malbec, to je vlastně typická odruda Bordeaux, která byla trošku upozaděná, moc se ani oni neví, že původně vlastně pochází z Bordeaux a pak teda Mendoza argentinská ji jakoby přejala a, jo, a vlastně argentinské vinařství je na této odrudě postavený a svět miluje Malbec z Argentíny, Ale ten váš je teda jako taky naprostá pecka. Musím říct, že jsem ho jednou dal na slepou degustaci. A byly tam taková, takový kvíz, měl jsem tam tři otázky, kdy jsem se lidí ptal, ať typujou, jestli, jestli váš malbek je buď z Argentíny, z Chile, nebo z Francie, myslím, že jsem řekl, a nebo z České republiky. A nikdo to netrefil, tu Českou republiku, ale všichni si to víno zamilovali. Jo, to jsou rád, no. V loňském roce jsem poprvní s tým vyšel do takových 17. čtvrtý, jak všichni víme, je Světový den Malbeku a podařilo se mi i na takovým snoubení s pokrmama, s těma argentinskýma, prostě od předkrmu přes polívky, stejky, argentinský, byl tam kuchař, který přímo vařil v Argentíně a do toho, když to bylo 17., tak 17. malbeků. Byl tam zamíchaný i náš malbek a divěl jsem se, že se nestratil. Byl fakt, měl jsem z toho úžasnou radost. Potom samozřejmě ten pořadatel teda prozradil, já jsem tam byl v rožičku inkognito a pořadatel po, prozradil, že i náš, že tam český náš Malbek a že já jsem přítomen, tak po tým kuchařovi bylo to takové jako potišující, že uh, udělali potlesk a i mě jako velký. <laughs> Jak je možný, že se, mu, že se Malbeku prostě u vás daří? a že je tak špičkový. Nebo tak to je jasný, že to je jak nějaký úm, jo? ale jak je to možné? tak perfektní poloha, to je základ. Další věc. Vinice, musí tam dojít probírka, musí zelené práce, hodně důležité a zdravá, pěkná surovina a pak už je to na sklep stroví to nesmí pokazit, tak vím, že Štěpán má nějaké opravdu a jeho tým jsou vyhlášení vinaři. Pojďme se bavit o barikových sudech, nebo nemusí být jenom barikový, ale hlavně dřevěný. Máte těch sudů ve vinařství fakt hodně. <laughs> Jak je to teda s tím dřevem? Vlastně, jaký typ vín se třeba hodí dát na dřevěný sud a potom, když teda máte takovou surovinu, jak přemýšlíte nad tím, třeba jaký dřevo se využije, jestli to bude teda třeba americký dub, francouzský dub, jaký tam bude vypalování, nebo třeba i eventuálně někde ten sud nakoupíte, jestli ve Francii, nebo třeba i někde jinde, jak vlastně nad tím přemýšlíte? Tak sudy barikové v dnešní době už posledních 10, 10 let, určitě si ne 15, nakupujeme výhradně ve Francii. Samozřejmě zkoušeli jsme i barikové sudy z jiných oblastí, ale. Um, byli levnější, ale přece jenom ty vína testujeme, děláme ochutnávky. Nikdy nám to nevyšlo tak dobře jako od těchto prostě francouzských sudů. Je to je takový jako horší dělat propagaci Francii, že dokonce se dělají i u nás sudy, ale přece jenom bereme třeba od firmy Bilon sudy zkoušíme i americké dřevo, i francouzské. Americké je takové výraznější, tam přece jenom to dřevo je víc cítit v tým víně. U francouzského dřeva je to takový jemnější, zakomponovanější, takže Většinou se přikláníme k francouzskému dřevu. Americké dřevo, když si připlatíte, tak dostanete i tři roky sušený v přírodě, jako přírodně sušený, a ty dřeva taky, ty sudy taky nejsou špatný. Třeba pro ten váš malbek, jaké většinou používáte sud, nebo z jakého dřeva, jestli z toho amerického nebo francouzského? Většinu děláme i kombinací toho dřeva, ale tady ten náš posledně jmenovaný byl právě z tři roky sušeného dřeva amerického a bylo tam asi jedna třetinka Francie. A teď ještě k tomu vypalování. Jak to tam vlastně funguje? Nebo když ten sud se vyrábí, jak vlastně vypadá ten proces toho vypalování a kdy teda je lepší nějaký intenzivnější vypalování a kdy třeba žádný? Já jsem zastánce média, středně, středně vypálený. Přece jenom je to takový nejpřirozenější. Když je to lehké vypálení, je tam cítit hodně dřevitost. Když je to těžké vypálení, zase tam razí ta káva hodně. To záleží už dle chutí a naledění tého degustátora. Jak třeba trvá dlouho výroba toho jednoho sudu? To... Je lepší se zeptat přímo výrobců sudů. <laughs> Dobře, a kolik, ještě kolik je taková třeba průměrná cena barikového sudu? Ať posluchači vědí, tak, uh, proč si bariky vlastně jsou dražší. vína. Ano, bari, barikové sudy uh, jdou koupit zhruba od 12 tisíc bez DPH až po 30 tisíc bez daně. Uh, samozřejmě za málo peněz, málo muziky, takže dneska už bohužel, bohužel, my už se u těch sudů pod 20 tisíc moc nedostaneme. Kolik jich máte ve Já jsem tam viděl tu stěnu, tam typuju, voda klidně přes stovku. Ano, máme, máme 100 sudů, těch jako barikových, každý rok jednu třetinu obnovíme. To znamená, nenajdete v letošním roce u nás nenajdete ročník 2016. Jo, sud, výroby. Všechny sudy po třech použití vyřadíme. Některé vyřazujeme i po dvouletém používání. Záleží, pořád je to individuálně, člověk musí koštovat, musí zkoušet kupážovat, to znamená, zkupážujeme nový sud, z dva roky použitým sudem zkusíme, první samozřejmě v malém množství. To, co nám vyhovuje, ten náš tým se vždycky sejde, sklepmister to naladí, nachystá, my degustujeme, vyhodnotíme, který se nám líbí nejvíc a podle toho to pak spojíme to všechno nějako, dokopy. To zní jako hrozná věda tohle. <laughs> Není to jednoduché a hlavně to je to časově náročný a samozřejmě někdy se i podomluváme, protože 100 lidí sto chutí, každýmu chutná něco jinšího. A když se třeba podíváte na to, jaký vína z vašeho portfolia, který teda jsou barikový, jsou jako komerčně nejúspěšnější, tak z jakých to vychází z sudů? Nebo máte tam nějaký jako pattern už nějakého naladění těch sudů, který, který prostě funguje a lidem chutná? Tak moje heslo, nejenom moje, ale i našeho enologa, je, že dřevo nesmí být ve víně cítit, že nesmí tam přerážet nebo cítit podmalovaným. V tým víně musí to dřevo být jemně podmalovaný, nesmí to razit. To znamená i při degustacích, když chodím hodnotit vína na soutěžích a na tým tak když tam to víno razí, v tom víně razí to dřevo, tak tyto vína já neuznávám. Musí tam to dřevo být zakomponovaný, skovaný a důležitá je ta ovocnost toho vína. A na to právě se snažíme zacílit. Mhm. Jsem slyšel komentáře některých lidí, co mají rádi víno, že když je to takový přebarikovaný a zabíjí to tu odrůdu, že to pak už je moc a není to úplně ono. Tak ono je to zás. Samozřejmě obchodníci tlačí na cenu, tak když použijete barikový sud, tak 50 korun je jenom na té láhvi jenom cena amortizace toho sudu, nehledě na to, že to trošku ten sud pije, <laughs> na rozdíl od nás, my jenom koštujeme. Ještě <laughs> potom co děláte s těmi vyřazenými sudy? E, prodáváme to dál vinařům, kteří e, do toho dají nějaký ty chipsy a tady ty stejsy a používají to dál. A tam se právě docílí, když to přeženu s těma e, stejsama nebo s těma opraženýma hoblinkama, tak je to takový pak hodně výrazný, že už se to netrefí tak dobře. Ale tam je důležitý ten poměr mikrooxidace s temataninama, co se vylouží, vyluhují z, tého, z té stěny dřeva. Po staletí to vymysleli tím nižší ve Francii, našli, že těch 225 litrů je ten nejideálnější objem. Já jsem si vždycky říkal, to je taková blbost, keho to napadlo, ale v dnešní době, protože opravdu z těch sudů máme tam čtyřstovky, sedmistovky, patnáctistovky a všechny jsme kupovali nové a zjistil jsem, že fakt těch 225 litrů, ten barikový sud je nejdálnější míra na kvalitu vína, samozřejmě to pracné a nákladné. Měši věděli, co dělají, co? Asi ještě, to měli vyskoumaný. Ještě bych měl dotaz, vy jste naťuknul ty chipsy. Používají to vinaři hodně? Že to si myslím, že třeba je taková jakoby metoda, o který lidi, kteří, si víno pak vychutnávají na stole, třeba tolik ani nevědí, že, že se i dá chipsovat. To nechám na, bez komentáře na svědomí <laughs> každého vinaře Dobře. a, a jestli musí jít ke nebo ne a tvrdí lidem, že je to barikový, tak si to musí vyřídit v nedělu potom v kostele u Dobře. ale aby jsme to teda upřesnili, tak chipsy jsou jenom dřevěný vlastně hoblinky, které se do toho dají do toho vína a leží to tam společně nějaký čas. Ano, není to, není to, nic, nic jako závadného nebo chemického, je to prakticky to samé, ale, ale nákladově je to hodně, hodně ekonomické, ale tam je hlavní problém, že tam nejde ta mikrooxidace, kterou my potřebujeme, která v červeném víně je strašně důležitá. Ještě jsem se chtěl zeptat, máte ve vinařství i nějaký větší sudy, nebo to jste všechno zrušili a jedete jenom na bariku? Já už jsem to zmínil, máme tam čtyřstovky, jo, jo. sedmistovky, patnáctistovky a tři tisícovky. A teď, než bychom měli lajcky trošku vysedlit, nejenom samozřejmě barik je malý sud, pak máme ty velký sudy, kromě toho vlastně objemu, co tam ještě je jinak, když víno leží na tom velkém sudu oproti bariku, kromě jako intenzity toho dřeva, co, dalšího tam je jinak? Tak jak už jsem se zmínil, ta mikrooxidace, to je důležitý, ale u těch velkých sudů pozoruju, jak už je to víckrát použitý, už je jako slabší, už to není přece jenom ono. Už už tam vidíme posun, ale furt je to lepší, jak nechat to v tanku, nechat to vyzrávat v nerezovém tanku. Samozřejmě taky jsme zkoušeli nějaký ty mikrooxidace, to dávkování přesný. Uh, mikro 0,0, že to tam jako laicky to předvedu, že se tam dá, když kamínek do akvária probubulává tam, ale to je makrooxidace, jo. <laughs> takže to je opravdu dávkování 0,0 mikronů a uh, taky je to alternativa v tým nerezi, ale zas to není, není ono. Prostě uh, dřevo je dřevo, na to červené víno, je prostě super. Tak já si myslím, že jsme se dozvěděli opravdu kupu věcí o školení vína v Marikových sudech, o Malbeku, o kijovské obci Žádovice. Štěpáne, jak by si, co by si řekl na závěr posluchačům, co si myslí, že je typické pro vinařství Štěpán Maňák? Tak my děláme strašně velký sortiment, býváme za to občas kritizování, ale já rád koštuju víno, to znamená, když okoštuju u kolegů vinařů něco, tak to chci mě taky a chci to mít lepší jak oni. <laughs> ještě, ještě kdybyste třeba pozval posluchače k vám do vinařství, dá se k vám přijet na blind takzvaně, nebo, nebo mají zavolat dopředu třeba? E, tak mají, můžu přijet samozřejmě kdykoliv. E, e, je tam asi 8 vín, máme takový degustační chlaďáček, e, kde jsou vína pod dusíkem, 8 e, vín se tam dá kdykoliv okoštovat ale právě teď na jaře budeme stavět takovýto moderně řečeno showroom, takže pak už to bude příští rok, nebo letos to asi už nestihneme dodělat, ale příští rok už budeme mít takový návštěvnický centrum, kde by se to dalo jednodušší okoštovat a tak dále. Teď samozřejmě nikdo jsme ještě nevyhodili, ale Super, tak moc děkujeme za váš čas. Děkuji ještě, pane. bylo to strašně poučné. Díky. A vám, posluchačům, taky děkujeme. I tenhle ten díl najdete na YouTube, už třetí vlastně na YouTube. Pokud se vám to líbí, tak nás buď odebírejte, to je někde tady, tady dole. A pokud se vám to líbí opravdu hodně, řekněte o tom všem vašim kamarádům a rodině, prostě každému, kdo má rád víno a tím nás trošičku podpoříte. Děkujeme. Díky. Děkujeme.